Cut. Welcome, my liege. Takže zdravím vás, to je speaker. Já vás do nového videa, tentokrát do pokračování u série Stronghold Legend, na kterou jste už čekali velmi, velmi dávno, vlastně dlouho, tak. A poslední díl byl asi před dvoma týdny. Vítám vás u 10. dílu naší skvělé série. Ak jste neviděli předchozí minulé díly, tak si určitě pozrite. My se můžeme vrátit na našu starou hru. The castle is enclosed. A já jsem si tu trošku už připravil. Já jsem zapasil stopky. Já jsem to trošku tak připravil. Budeme to trošku tu lagovat, fakt sorry, tu mi budu klesat FPSka, tu vůbec. Ale už mi klesají FPSka, fakt sorry, keby vám byly velké lagy. No a tu mám, to se mi bugly, když mám 10, to se mi nějak bugly, já to nechápím. No a to jsem si připravil takovou vojnu, takovou, no, vybavičku, jak se hovorí. Mám jich 218. Vždyť, sama farma. Je to prostě taká jakýby Stronghold farma. Není prostě, že Stronghold a my hráme na jinou verziu Stronghold Legend. Takže, já jsem si to strašně veľa správil. Pozrite se, kolik nám tu nosí jedlo. No, pozrite to tu. No. Nevím, kde se historko narodilo to tak rýchlo, ale je to mega pekné. To se mi páči, to si můžete potřeť. Co si zahrad dal, protože jeden drak, co tu byl, tak nám to zabil jich. Potřejte 57, 57 katapultů. Já chcem poslat na toho Artura už. To je to za další, Je to zase další šanca. No, takže my musíme zabít to ty hlavně. Toto tu musíme zabít. Takže pojďme až tu. Když jsme išli ještě tu. No, Kati už aj ten sa tu postavil. Poďte rýchlo na to. Dáme ich. Dobre, tak už keď tu ostali a vrana je zavretá. Si môžeme spraviť ďalších, ne? Áno, ďalších panov na holenie si môžeme spraviť. No takže pekne vidíte, že mám nastavené 24, pekne si klikem 24 a pošlím ich na svetu. No takže ak oni dva dobojujú, my sa hneď, ale hneď vrhneme na... Tam že niektoré spravil, o ne, vajíčko. A my tu máme, vidíte, že máme spraveného draka. A my ich musíme, to tých všetkých tu musíme vyvraždiť, to vám sľubujem. To vyvraždíme a hneď tu, to tých les bossov, katapulty. Chcem zničit toto, chcem prostě všechno spravit a chcem to poslat na ně. Nevím, či to fakt dám. Já bych tu chtěl ještě poslat draka a chtěl bych zapálit těch dole. A hlavně bych chtěl zapálit například těch, co jsou trochu krále. Protože jak si můžete všimnout, král už má trošku života dole. Nevím, no. Myslím, že to bude stát za to a že doufám, že to ty dáme tu. Tak možná se zapojím taký menší boj. No, takže teraz mám pěkné stopky připravené. Takže je pěkné. Můžeme si tu pěkně hovoriť a teraz nebolí videa. Protože jsem byl preč. Byl jsem... Konkrétně jsem byl na YouTuberingu v Prahe. A určitě si hovoríte. Speaker, natočil si něco? Vám, že hej. Natočil si něco? Vám, že máš nějaké zábery a nesklamal si svojich fanoušiků. Hovorím vám, nenatočil jsem. Protože všechno se prostě dodrbalo. Teraz jdem vám vysvětlovat, hej. No. Takže, když to tak, proč jsme išli do Popradu? Kdyby se na to pýtali, že proč jsme išli rovno z Prešova, hej, dáme tomu rovno do Bratislavy. A potom z Bratislavy do Prahy, protože v Prahe jsem byl na YouTuberingu. A
Proto jsem nešel tak. Protože... Prvé, lebo nás vyšlo lacnejšie, protože keď jsme išli z Pavka z Prešova, hej, a do Bratislavy, tak by nám to stalo 20 eur. Potom do oného, do Prahy, tam ešte dosť 10-15 eur. A to už by bolo dosť na cestu. A ešte tam a naspäť už by bolo cez 80 eur. A ešte vstupné toto, tamto, hento. My to spravili tak ľahšie, sme išli prvé do Popradu. Z Popradu sme išli do Trnavy a potom z Trnavy do Bratislavy, lebo z Trnavy do Bratislavy tam bolo 2 eur, čo už bolo mega. 2 eur a bolo to akože super, úplne super. Takže si musíme dať pozor. Áno, zabijte ich, dobre. No a... Čali sme to tak asi. No, sme išli tam a boli tam proste všetci youtuberi, všetci, keď hovorím všetci, tak fakt všetci, ako Google, Exploited, už som chcel povedať PewDiePie, Selassie a všetci youtuberi proste s nami. A proste teraz som možno budete sklamaný, prečo som to nenatočil, lebo som chcel spraviť taký vlog, jak robia napríklad, no, napríklad Google, hej, a taký, no. Nie som také akože, jak oni, hej, ale také by som chcel spraviť, som sa snažil. Ale teraz možno budete smutný. A som sa hanbil natáčať pred ľuďmi. Všade boli ľudia, proste lebo sme stali na zastávkach a všade boli proste ľudia, všade. A ja som sa proste hanbil chodiť s kamerou a až ak som išiel domov, potom som si uvedomil, veď ty vole, že som si to na to nespomenul skôr, tak som si povedal, že veď vole, však oni ma tam nepoznajú, veď ja tam nechodím každý deň, však oni ma tam nepoznajú, že a nebudú ukazovať na mňa, že hen ten tu točil, bo bol tu včera, hej, a keď tam poviem napríklad o 3 mesiace, tak oni budú vedieť, že to, keď ma takto videl, to je úplne blbosť. A ja som si povedal, že ak už budem na ďalší výlet, lebo chcem spraviť novú sériu, tam sa budú volať výlety, a budem chodiť s rodičmi, alebo budem chodiť o hodinné výlety a budem vám spraviť toho zabery. A dúfam, že už to prežijem a nebudem sa hanbiť. Takže, môžeme sa rovnať späť do hry, nebudeme okolo toho kýtať. Mám 16 000 a musíme toto tu vystrieľať, ak chceme ísť na nich. No, poďme, že ich tu je dosť. Keby som vedel, ako si mám prečítať, že koľko oni majú vojákov, to by som sa tak potešil. No. Tu sa mi spavnili takýto debilkovia, ktorý môžem strážiť pokojne kráľa. Náš kráľ má pekne plný život, což je pekné. Keď oni vyjdú, no dobre, pekne. Tak, no dobre. Takže. By som možno tých rád celého isté era, takže poďte, dobre. Pre mňa, že... Čo myslíte, podľa vás je málo 207, pre mňa, že je to málo. A keď to hovorím málo, tak je to fakt málo. Máme fakt veľa... peňazí, takže nebožeme vidieť, že army approaching the maximum size. Nebožeme kúpovať viac vojáku, pretože, aha. Čekajte. Tu 231, 57 a tu, keď sa takto spočíta, keď sa takto spočíta, hej. 241, 113, 57. Kebyže tu všetkých pošlem, prídete, ak to ty pôjde dole. No. Hej. Pekne. A som rozmi žal, že by som nespravil aj nejakých totých. A že by som ich poslal tu, akože by som vystrelil, ale neviem. Viem, prečo som mi nevedal minulý diel, pretože ak sme toho draka tu poslali, nie, tak jeden tu z tých tu, jeden taký, čo nám tu išiel zničiť katapulty. A my sme, ten drak začal fúkať na ňoho. A chcel ho, chcel zabiť ho jedného, podrbeného a zabil asi, my sme mali 30 katapultov a zabil asi 20 dopadá. A my tu máme ich teraz 57, mega. Takže to dáme, no. Tých 57 bomb, keď mne tu napáli do tej jednej veže, to zabije toto ešte aj to. Ja som potom chcel, že aj s tými katapultami by som chcel vražiť tých tu. Tak ne, pretože my tu posleme tých 200, tak viete, koľko sa bude s tými tu zabávať. Furt, keď ak bude sa tu s nimi baviť, a ja tu hneď budem ich posielať, ale... Chcem klikať ako život, no ja by som to tak chcel zabiť už.
No, čo som to, ja som to chcel dať dať. Just say the word. No, poď tu. Dispatch them. No, poď rýchlo. Aspoň niekoho zabijeme. Teda neviem akože to dlho, jak to dlho vydrží, ale no. No poďte. Čo oni sa hneď vyparili? Ježí. Nemusel ja si počkať, no. Your mark, sire? Nedostrelia tu. Ještě jednu bázi. Where's the fight? 231. Where's the fight? Ha. No nevím, no. Víte čo? Když mám toho tu dráka, já bych som toho mohl zobrať, aby to bylo trošku aktivnější a to bychom se na to vysrali. Dobre, no. Dáme to tak, zkusíme to tak. No pojď, pojď dráčku, to máš něco jiné teraz. Na opekačku. No a pojdeme do nich. No dávaj. Pekne, pekne. Pekne. Tu pekne, tak. Ano, všetko pekne. No. Dobře, zabij aspoň někoho, ale tu bude leniť. No, už pomalu umírají, že dobré. Ty jsi z pekla, takže jim to asi nic nerobí, ne? Nerobí jim to dobré. No, pěkně. No, to ty tu debily jdu. No, na to, že už tu kolik je, tak mu málo života to brali, čo na to. No, už to. Kapu do toho tu chtěl. No, takže... Pěkně jít dole. Máme iba... Už 3 čtvrtě života máme dole. O, už jdu preč, už jdu preč. Už se boja. Je tu. Zabijte jich. Jicho. No, pěkně, ano, tu máme kamaráta. Dobré, ještě zkuste zabít. Fonici. Dobré, jdeme na nich tu. Dobre, takže máme plne málo drakového života. Ešte čo vládne, to na je toto tu vyhnači. Takže my sa môžeme asi vrhnúť na to, čo je na to. Bola som sa fakt nasral a ideme na to. Location noted. Takže ideme na to. Poďme, ideme na to. Potom koľko máš života? Je dosť. Action stations. No. Dáme ich, prosím, prosím. Strašně tě prosím. No, nemáme problém, lebo one. Máme 15 000, takže já jsem si to fajně našporila. Zabijte těch zmrdek tam. Na toho pojďte. Takže dáme, máme... Ne, zabijte ho. Čo tam má takoho? A jester has arrived at the castle. He will bring much merriment to our next feast, my lord. Your Highness! What? Dobre, už sú. Just get us into battle! What's going down? Tu najdu na to tých. Zabereme Káťa prúd. Yeah? Tu poďte to tých zmrdov, čo zabí. No, smrtvý konč, pěkně. A message from King Arthur. Another village lost. No dobré. Můžeme to pěkně dát tu. No, takže tam to vidět, budeme pěkně. A je to tu zlé, protože my budeme museli asi pár poslat, aby jsme to zničili. Pěkně. A message from naše. These lands are mine by right. This is treason. No, pěkně, ano, takže vypovládě. No dobré, super.
Super, super, no. Jde nám to. Vravím, jde nám to, no. Protože nás tu teraz nič nepostředne. No. Teraz jsme teda tu posrali, protože jdu týto. A já bychom to těch tu chcel schovat. A to těch poslat tu. To by nemohli prejsť. To bude dobrá bitva, no, ještě to bude dobrá. A message from Mordred. Pekne. Nejde nám to ani rychlo dole, co by na to. Na to, že všetkých pěkně zabíjají, to nejde ani dole. No, máme jich 217, což je dobré. Aspoň myslím, já. Máme takový výtuk dopravy, že? No, no. Není to zlé, hovorím. A to oni musí... co to je, tak má svůj zatačil, prostředím, ano tu. Hidden out, departing. Jdeme tu na nich. Víte, že tu mnohem věřeně nemají vůbec plné, že můžeme jít akorát na těch tu. Pojďte. Ty smrdi mají katapult. Fuj. Ano, pěkně. Jsou kýlavý, já jsem věděl. No, pěkně. No, zabijte. Move your sons and dogs. Tomhle. Dobré. Eager to work. Engineer detachment. Jdeme tu pěkně. A tam je to divoci, já jsem povedal, že to dáme. Tak to nezdáme. No, nevím, no. Já jsem si velmi jistý. Já jsem si sebou jistý, že 57 katapultů bude stačit na takovou tu zmrda prda. Message from Mordred. Pěkně si nastupte. What? Tu jsme museli jít. Tu, kolko jich mám. No, teraz sa pozrite, ako sa to spraví. No spolu na ne nastupte a ideme na nich. Hen. What? Strelajte pravda všetci, ne? No, strelajú všetci. Strelajú všetci. Ty vole. A message from King Arthur. No, pojďte, jdeme na to. Máme 56. 57 teda, sorry. Jo, jde to. To je ještě blížší, pojďte. Máme jich 55. No, jdeme. Jdeme se na hák. Pěkně. No. Nevím, jak podle vás, ale je to dobré. Je to dobré spravené, ano, je to dobré, diváci. Je to dobré. Jde nám to. Pěkně. Jo. Jaký let. Jdeme blíže, mám možný výba 36. 36 mrdok. Pojďte. Čo vám dává? Čo vádzeš, daj do seba. Jdeme. Pěkně. Všetko, co dali se jde. Kdyby tu mohli prejsť. Vidíte, že prejdu. Dáme to. Smakom.
Kolik mám? 207. Pěkně. Pěkně. Prosím, ľudia. Dám ho. Diváci, dám ho. Dám ho. Jsem moc player, nebo jsem šíťák? Jsem moc player, nebo jsem šíťák? Jsem moc player, nebo jsem šíťák? Dobré. Jo. Už zbytačně nebo toto vajce. Ej, hej. Mám. O, ne. Ne, pojď. Pojď. Neverím. Diváci, neuveríte mi. Nikdy v živote sa mi nepodarilo niekoho... Dobre, ale nevadí. No, prvýkrát sa mi niekoho podarilo zabiť počas toho... Prvýkrát hovorím vám, ľudia, prvýkrát. Prvýkrát sa mi niekoho podarilo zabiť, keď som mal tento hrad. Brat mi hovoril, že si budeš pán, keď proste dáš niekoho za tento hrad. Som to dal, ešte si to tak pekne šivujem a vyhrávam. Jo, proste, jo. Message from Mordred. These lands are mine by right. This is treason. No. No, ako je, bolo to pekné. Let's play, ak sa za to, že sme to takto fajne dali. No, už z toho boli ruka z toho tleskania a fakt, jo. Jo, takže, no. Myslel som si, že tento let's play už rýchlo ukončím, ale som sa rozhodol, Ježiš Maria, vy lanilci tlusťovský, vy tučkovia, čo tu robíte, ty vole, chápete, sme ich poslali na nich 200 a ostalo nám ešte, 30 ešte. No ale ja som slúbil, že ten, jak si dobre spomínam, tak posledný diel v zimných som trošku dodrbal, bolo tam blbé, niečo tam dodrbal, nejak sa kýval obraz a my sme si rozhodli, že dáme si ešte jednu časť tú zimnú, tak si dáme. Ja som sa rozhodol, že fakt si ju dáme, pretože opatí sa. Je to fajná hra, je to skvelá hra na to, že mám 2700 korún, nejak mám 15 000 a v takomto hrade je to fakt dobré. Je to fakt mega, mi sa to strašne páči. Že tak to bude pokračovať aj naďalej a že dáme aj toho druhého. A že to s nami dáme, no mali by sme ho dať, ale viete čo bude problém? Ten problém bude, oni tu toho draka dali, ale ten tu pánko si myslí, že draka nedám. No ale, možno on tu skoro nič nemá. Keď sme spravili takisto, jak aj teraz, že 50, ježišmaria, čo tu to robí? 50, jak sa ich volá, 50 katapultov. A 250, keď sme podali nejako zvyšiť, alebo čo, tých lesbosov, a keď toto rovno rozdrbeme všetko, tu normálne, že spravíme katapulty, tu dáme, napalíme tú 50-ku a dáme tu toto všetko, tu, tá, videli ste tam na prvú šupu, čo ich bolo možno už iba 30, a dále aj tak jednu, toto tu jednu bránu. No tak, úplne, zničíme mu toto, tu mu napáreme do tých, tu to rozdrbeme všetko a pošleme tam na kráľa a máme to povedať. Vidíte, oni tu stojí jak idioti a on proste si ich podpalí jak pán a na mňa tu pošle 20 do prdele. Je to ešte ničo. No už to pekne ide dole. No, takže máme asi 25 minút dohraných. A ja by som asi tento aspoň ukončil. Bolo dneska s vami dobre. Strašne som sa potešil tým, že už mám 20 000 a 3 000 jedla.
No, co bych spravit s moje skóre peněz, protože vlastně nevím, jakože kolik jsem mal peněz v této hře. Teraz mám 30 tisíc. Můžu úplně dát na nulu. Úplně můžu dát na nulu, protože... Aha, teraz jsem dal na nulu, už tam je 30 do prdele. No, aha. Mám 33 327 peniazy. No, takže dali jsme to. Už se hodně, dali jsme to. Ale musíme... Oh, tu se... Action station. 80 iba. Woman, message from Mordor. Musíme si spravit trošku těchto lukostrálců. Můžeme si spravit do nekonečné, protože máme penázy, tak protože tu mi jedno. Penázy se ani nekoukám, 30 tisíc. Mohli jsme si spravit ještě 24. Musíme trošku počkat. Budeme robit samozřejmě katapulty. Což si chytko spravíme. Než jsem dělal, myslím, že si spravil aspoň... Než jsem dělal, myslím, že si spravil trošku ještě doplnil obranu. Hop. Si tu pěkně doplním obranu. Pěkně. No, doplníme si obranu, to bude stačit. 113, a jsme už tam poslali 24, no bude jich trošku matematiky 127. Ne? A 108. Já jdi, no, sorry. Dobrý, že jak těch dám úplně, já, bože, dubácí. Musíme si počkat na těch. Fire has broken out in the castle, sire, and our lack of wells means it is likely to spread out of control. Hey, but minula jsem mi viděl, že už nemám dřeva. Musíme si trošku spravit dřeva. What the hell? Jak to, že mi to horí? Já se tu nabrali ty idioti. Nevím, no nevadím. Asi robili, one. Asi robili upekance s makom. Ne, asi si... Asi mali nějaký obed. Ne, zabíjačku mali. Opekačku, ano. Ano, mali opekačku. Mali opekačku a prostě horí. Všetky domy horia a i tu naše sady horia. I toto horí. Message from Mordred. These pathetic estates cower at my very shadow. Já to zapálil, zmrdě jeden. Ty brdě, jak to mohlo zapálit? Buildings are on fire, sire. Balenga to fire, sire. Dobře, já to radši rychle zásím. Co to bude teraz blbé? Rychle, Rychle to zbůrá, protože... Nechce, aby mi tu horel oheň. No dobré. Dobré, jdeme rychle stavět domy. Protože nebudeme mať kde koho posadit a bývat. Aspoň si můžem... Ježiši Kriste. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vybol jsem jim obu, sorry. 8, 9. Dobré, jsem spravil 300. Může to být strašný. Pěkně. Ale vole. A message from Dietrich. To si na to nemůžem. Jaký treba, ty smrde. Jablčníky tu spravíme. Make ready the army. We march to war. Some outlaws from the woods have repented their sins and offer you service. Ne, takže to nestačilo to, hej, mám to nestačilo. Stále mám 30 tisíc, 30, no 30 tisíc, hej. Musíme spravit ještě, nebo to musíme spravit. Musíme to spravit ještě, ano, kameník. Musíme to spravit kameník. Už 3 jsem spravil, pěkně. Nebudeme mohli už hledat teda čo? Ne, budeme mohli, dobré. To je dobré. To je stojí 50! Hlasím. Klikačka, vole, to není. On je Super Mario, už bing, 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 bing. Dobré, dobré, no. Jsem taky nabuděný, taky jsem rád, že jsme zabili. Počkej, nikdo to neutočí na nás. Ne. Ne, neutočí na to.
Tak já si to stále tak 30 těch pošlem. Pro mě je to běžné, že tak 30 těch si tu pošleme. Hey, Sam. Jak s těmi ostrými by jim tak musel klepnout, kdyby mě tak jeden klepnul po chlípce, to neznám, že by jsem přežil. To by jsem mal v chrbtě, kdyby jsem to nikdy nepostavil. A nevím, že by jsem mal co ještě přežil. No, dám tu jeden sáděníčku. Máš, že pěkné je to také, má také... Víme, že je to také naprírodno. Je to úplně, že mega naprírodno. To mi nikdo nezubere. Na to, co fakt, když se na tuto čas pozeráte, tak je to mega, ne? Takže můžete napsat v komentároch, co, či se vám takovou tuto zahradku páčí. Prostě, pořídě. Víš, jsi srač. A frajeruje, že... No, keď točím, ani mi to tak nelaguje, a keď prostě netočím, tak mi to laguje si. No, jdeme si trošku, jdeme dole. No, hen, dole. No, dreva si pojďme. No, tak čo by som ešte k tomu aspoň povedal, neviem, možná čím je to 30 minut, protože mobil sa mi vybil. Mobil máme stopka, znamená, tak samozrejme. A už jsem se asi pro tento díl hodně rozlučil. Zabili jsme Artura, která byla na něho příprava asi 3 měsíce. No, 3 měsíce asi 4 dní. A je to fakt stále dobré. Spravilo už bar zvěla, tam je tak 200, no. 300 tak, sorry. V dalším díle nevím, či tohto zabijeme. Už jsem si mohl ho tak načrtnout, jakože jak mi to pojde. Možná ho zabijeme v dalším díle, nevím. Další díl bude 11. Takže já nevím. No, dneska jsem se stihnul nějakou armádu spravit na další díl, ale to zase nestihnem. Ale bože by. Takže bych se mi ještě stihl. Ne, vás do hradu. Vás to mám nějakou sběrku. 10. Asi bych se mohl spravit týchto. Tak 100. Ano, tak 100 by to mohlo stačit, co by na to. Ne, to 100. Ano, to by stačilo, hádám. Počkejte. Ne. Vidíš, co nám paru zabiju. Máme rovných 100. Can't reach there, sire. No, tak to hádám bude stačit, no. Where's the fight? We are prepared. Get up on those walls. Ta brána už jak kape. Počkejže. Brána, která brána? To je brána. Nemám kamení na to. Už mám. To jsem to rychle spravil. Rychle, pojďte. Jsem nedělal šprdel. The castle is enclosed. To si ze mě dělá. Tak to prdel. Vy nubáci. Oni jsou úplně nubáci, to se fajnují. Mají už tu, no nemá, mají tu dvoch. Ho oceňujem normálně, že má tu vůbec dvoch. Prdele, dvoch. Dáme tak nakonec, jsme spravili. No, nevím, co tu chcejí. Get up on those walls! Woman, get ready! Není velmi dobré. Si padají do vody. Oni se bugnou, teda... Oni už jsou normálně... Už jsou mrtví, už jsou měbí, tak by byla tak... Jdu... Ne, já už jsou pekelný, tak proto se tak prepadnu pod zem, lebo jsou z pekla. Já už jim kapu. Spravíš na to 4. Tak. No, takže... Máme i 200, akurát jich máme, dobré? Mohli jsme toto... Žádný jsem se s vámi tento díl rozlučil, je na to. Si to můžeme pařit, jak to tu jde.
Víte, že aha, 2000 už mám. Tink, 2000. No ještě nemám, ještě ne. No, už mám. No, jdeme pa, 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 pa. Jdeme rychle dole, dole, pojď, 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 pojď. Myslíte, proč, že na Stronghold plus Hyde se takto nedá, protože tam vůbec nemají, musíte prostě zelené. To je to zase náročnější, jak tam, ale... Message from Mordred. Když ho vlastně zabiješ takého pánka. A víte, že máme 200, 100 máme do rezervy, protože vidíte, že jíba na 100 mám zabili těch 70. Máme úplně do rezervy a musíme to tak vychytat, že prostě on jak na nás zautočí, my všetkých pozabíjáme, až potom rychle vyštartujeme na něho. No, takže. Je to 204. Mám 24. Kupím si to a... To se zase vám teraz zlučím. Já si jich skrýjem. Tu. No, mám jich dokonce až 30. Moving to site. Ukrýjem. Takže já se vám pro tento díl zlučím. Lajkujte, komentujte, odeberajte. Hlavně bych jsem poprosil trošku viac odběru, mám iba 52 a keď chcete fakt nějaké lepší série, jak je například Sniper Elite 3, z Wolfensteinu, ako ne, Return to Castle, ale z The New Order, potom ďalej Hitler 5, Battlefield 4, no tak fakt by som poprosil vás 60 odberov, ktoré ja by som mal, kebyže ono, ne akože vás nutím do tých odberov, ale to by som mal trošku viac akože, no. Čiže koľko ich tu je? 39. Location noted. Dobre. Hádam, 70 bude stačiť. Že ako ja som si spravili a z jednej strany, a z druhej strany, takže ja sa s vami lúčim. A proste ďalšieho dielu, že pokusíme tam toho nejak načrtnúť, zabiť a vyskúšať. Takže ja sa s vami lúčim a už je to lepšie dole. Juuu. Ja sa s vami.